Čusé ze Šuvríka a dneska do Šuvríku z Minecraftu. Dneska tady máme další díl z Jungle Explorer mapy, kde momentálně teda prohledáváme obří džungly a fotíme všechny možný různý zvířata tady pomocí foťáku a hlavně tady prozkoumáme džungly, jak jsem říkal, kvůli nějakým určitým pokladům a určitě potom bude nějaký obří boss, na kterýho se teda docela dost těším. Jenom nevím za jak dlouho, nicméně dneska se vydáme zase dál, budeme fotit zase nějaký další dej zvířata. Koukal jsem, že už jenom 4 zvířata mě chybějí na to, aby se teda měli úplně totálně všechny vyfocený, že jsem hodně zvědavý, jak to dopadne. A hlavně, tady budeme mít teda asi nějaký pokračování, nevím, co je vůbec tady tohleto. Kam to vede teda taky, nevím, nikam dál, do dalšího prostředí, ale jsem celkem to docela zvědavý, jak to dopadne. A hlavně tam budeme mít nový camp, nový tábor, tam budeme mít, takže to bude super a dost se to těším, takže určitě pokud se vám bude rychle líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě třeba řekněme 800 likeů jako vždycky, bude to vážně paráda a jdeme se to pořádně vrhnout, takže půjdeme teda oranžovým stanem a půjdeme rovně, což je teda strana, nebo což je teda místo, nebo jak to říct, prostě cesta, kterou, jo, takhle, cesta, kterou jsem ještě nežel. Já už tady pes toho blbnu, jednou už, takže hele, jdeme se tam teda vrhnout na to. Půjdeme teda tady tudy rovně. Tady tudy jsem teda ještě předtím nešel a jsem celkem zvědavý, kam nás to teda zavede. Žralok tam úplně totálně, žralok, co je žralok? Já se dneska úplně pletu, o, počkej. To je levhart nebo gepard, jačko nevím. Nicméně, byl to krokodýl, jo, by the way, jo, já vím, jsem ten tegeš. Počkej, vyfotím si tě. Můžu si tě vyfotit? Nebo já už tě asi vyfotil, ty jsi asi ten má. Dobrý, tak nevím. Slyšeli jste ty zvuky divný? Nicméně, my jsme tady teda hodili ten kalich, co jsme minule získali. Což je teda docela zajímavý. A nám se tady teda otevřely evidentně asi dveře, což je teda paráda. A rovnou to teda využijem, tady tebe prostě já tady zahubím, díky moc. A jdeme teda dovnitř a budeme teda pokračovat. OK, co tady máme? Pruty. A proč sakra pruty? Já pruty mám. Počkej, cože? OK, my tím, že budeme mít prut, tak se budeme jakoby, já nevím jak to říct, prostě budeme se dostávat na jiný koleje třeba? Mi tady ten Minecraft vypadá fakt suprově, jo. Hej, tak jdeme se do toho vrhnout, ty kráso. Doufám, že to nepodělám, protože vůbec totálně nevím, jako, jak to mám jako dělat, jo. Nevím, jak oni to teda mysleli. Wow, wow, dobrý, zatím, ne, kámo. OK, v pohodě. Jo, jedem dál, hele, počkej. Jo, my si vždycky musíme vybrat cestu. Chápu. Když ho to koukám, že je úplně totálně, no, ne, to úplně jedno. Ne, to úplně jedno, ty kráso, vypadá to tady úplně rozdílně, takže si prostě. Teď jsem si asi měl taky vybrat cestu, že jo? Do hajzu, takže si musíme vybírat cestu rychleji. No tak do háje. Počkej. Sem musíme na druhou stranu. Dobře, musíme tudy, musíme teda projet celý tady tohleto. Takže půjdeme třeba sem. Doufám, že mi to nevrátí zpátky. Jestli jo, tak je to pěkně v hajzlu. Uvidíme, hele. Sem. Ne. Sem. Boha. Bože můj, no. Co se netrefil? Takže jo, jedeme zase teda nahoru. Doufám, že teďko tady nebudu muset zase vybírat nějakou cestu, jejda. Teď nevím, kudy vůbec totálně jedu, ale OK. Doufám, že jedu správně. Vypadá to teda zatím, že asi jedeme správně, protože jsme jako vyjeli o tam tuď úplně. A doufám v to teda. Teď to teda vypadá v pohodě, v klidu to vypadá. Takže hele, cajk. Věď nahoru prosím a řekni mi, že jsem to udělal v pořádku. Oka, takový město? Mám takový dojem, že fakt jedem správně. Wow, wow, ty pyramidy tam, cože? Wow, tak to je hodně hustý. To se mi sakravensky líbí. Takový trošku problém lidi, já jsem se tady teďko kejchnul jak svin, takže jsem musel trošku to pauznout, takže pěkně na prd to bylo, nicméně my tady máme, novou fotku, máme tady orla konečně, takže super, ale počkej, můžeme si rovnou odemknout teda ten novej, jo, novej stan, máme novej stan odemknutý, takže já rovnou sem zajdu, čus, 14, jasně, už nám teda zbývá jenom 3 zvířata, super, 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 tak jo, jdeme dál. Mám tady vozejk, nevím co s tím mám teda dělat, ale dojeli jsme správně, což je super. Ještě furt
ty stonožky, že se to tak nelíbí, to je hnus. Dobrý, jdeme teda dál, tady máme teda nějaký ten, mám tady, počkej, mám tady možnost, kam bychom mohli jít, já vůbec teď komentáře nevím, kam bychom asi jít měli, takže já se asi rychle ještě radši vrátím. Koukneme se, děláš se i dokonce i najím, koukneme se na mapu, kam bychom v podstatě měli jít, protože já třeba jako nevím vůbec. Hele, tady mám dokonce jídlo, takže to si určitě vezmem. Tak a ok, jdeme se na to teda kouknout. Schválně, máme tady teda mapu, my jsme teda tamhle u toho modrýho stanu. A máme tady nějaký teda tři pyramidy, což je zajímavý, vůbec to tam nevím, čemu ty pyramidy třeba jakože jsou. Ale měli bychom jít tady do té hrobky a tamhle za svým zvířetem a ještě tady máme nějakou hrobku, takže ok, půjdeme teda na hrobky, bude to zajímavý. Bude to zajímavé, těším se na to celkem, takže asi tak, hele, počkej, tady mi co, asi někam, ne, tady nikam nemůže být, škoda, já myslím, že jo, škoda. Nevadí, tady si vezmu ale loďku a pojedeme teda tady tudy. A tady bychom se teda někam měli dostat do té hrobky, takže tady by to bylo celkem zajímavý. První, co jsme měli, tak byla nějaká hrobka byla to nějaká hrobka s vodou. Tohle bude něco jiného, předpokládám. Top of Shadows. Hrobka stínů. OK, a my budeme evidentně tentokrát střílet z luku tady, takže OK, vezmu si teda všechny šípy. I když, jo, on to má plamen číslo 1, tak já si vezmu ty luky všechny taky. A my evidentně budeme muset tady zapalovat tamhle tohleto, aby se nám to otevřelo. To je hustý, jak se to otevřelo, ty krása. OK, pokračujeme teda dál. Pokračujeme dál, tamhle nemůžeme, dobře, jenom jsem se koukal, chtěl jsem se kouknout ještě dozadu, ale tam evidentně nic není. Takže teďko pojedem tudy. Tamhle nahoře to taky můžeme zapálit. Zapál to tam, prosím mě, kámo. Dobrý. Zapálili jsme to a můžeme jít dál. Tam máme další plamen. A ještě nějaký, tady ještě jeden. Dobrý, takže by to měly být teda všechny, asi předpokládám. Piraně tady zase útočí, vyskakuje tady. Zatím tady tady nic nevidím jinýho. Nevidím tamhle nahoře, hele, už to vidím. OK. Tady, tady a ještě poslední je tady. Tak, o, wow. Jak se to tady otevřelo, nice. Tak jo, to beru. Tady máme nějakýho cápka, který je pod vodou, to se mi teda moc nelíbí, on tady, to je ten... jo, pozor, je tady zase piraňa, to se mi taky nelíbí. Vypadni, vypadni. Dobrý, počkej, tak teďko si tady vezmeme tohle, tohle, tohle. Ještě něco? Co tady ta piraňa furt blbne? Tady se mi to otevřelo, nice. No tak uděláme jednoduše, já to tam prostě přeskáču a čus. Kašleme na to, nebudu tam tu loďku dávat, je to úplně zbytečný a jdeme. OK, počkej, tamhle nahoře rovnou to tam můžeme udělat, jenom doufám, že oni za mnou nepůjdou. Rovnou to tam hezky zapálíme, dobroš. Ještě něco? Den, už tady nic jiného není. Takže jdeme dál. Co je tady dál? Halo? Nevypadá to, že by tady teda něco bylo. Tamhle nahoře a tady. Dobrý. Ještě něco tady bude, ale. Nevím, já musím jít tady nahoru, jasně, chápu. Já jsem vůbec nevěděl, kam mám jít, hej. Já byl úplně totálně v řiti. Nevadí. Ne, jdeme tady tudy. A uvidíme, co bude dál. Co bude dál, ukaž to tady. Tamhle nahoře vidím něco, co můžeme zase zapálit, takže super. Hele, pojď. Někde něco, hele, tam vidím něco nahoře. Nějaká bonusová česta, tak to rovnou otevřem, uvidíme, co tady najdem. A OK, gold jabko a no, nějaký jídlo tam bylo. Já ani toho jídla moc nepotřebuju, že jo. Hele, tam mám další ještě zapalování, tady taky. Dobrý. Tamhle to vypadá, jako kdyby se něco otevřelo, ty kráso, vidíte to tam? A já tam nepůjdu, kašlu na to. Co máme tady? OK, disk found, sakra. Dobrý, mamo. Střílí to tady poměrně stále, hrozný. Ale počkej, já asi evidentně budu fakt muset jít tamhle dolů. Protože tady evidentně musíme jít sem. Nice. Počkej, pojď. Dobrý, tady, tady a tady. Tamhle se nám to teď teda otevřelo, takže super. Můžeme jít zase dál. Dáme tohle zapálíme.
Pojďte, hoši. Bože můj, tak už uhořte. Dobrý, je po nich. A tady máme tohleto, co potřebujeme. Dobrý, Totem Key Collected, máme teda další totem klíč. A dostali jsme se zase zpátky. Krokodýl, sakra vypadni. Dobrý, jsem pryč. Je to v cajku. Takže to bychom měli, máme první totem. Úžasný. A teďko bychom teda měli jít někam zase dál. Já předpokládám, že budeme muset potom jít někam tady do těch pyramid. Ale ty pyramidy si dneska necháme na později, protože jsem hodně zvědavý, co tam jako budeme dělat. Tady tudy teda jít nemůžeme momentálně. Ale předpokládám, že budeme muset jít někam tamhle dozadu. Takže to určitě tam zajdem. Jenom potřebuji, abych vylez, dobrý. Chtěl jsem vylézt tady z toho, z těhleté žabince. Co je sakra tady tohleto? Chcel jsem taky dostat, nebo jako jak? Hele, evidentně asi se mám jít, nebo já nevím. Jako zatím to teda tak vypadá, že jsem se sem měl dostat, nebo já nevím. Ale... No hele, zkusíme to. Já zkusím vylézt tady nahoru. Trošku se bojím, co to tady... bylo. Ne, neříkej mi, že parkour tady bude. Já nemám rád parkour lidi, já nejsem schopný parkourista. Fakt ne. Dobrý, i když... Jo, v cajku. Další hudební disk, jasně. OK, tak našli jsme další music disk, paráda. I když... Čemu mi budou, jo? Do té kolekce nějaký, akorát maximálně, a jinak to je všechno asi jako. OK, to bychom taky měli. Tak jo, kam půjdeme dál? Potřebujeme ještě jít možná sem, předpokládám. Vypadá to, že asi sem máme jít. Takže zajdeme sem a to bude podle mě taky nějaká ta stezka odvahy v uvozovkách, ta hrobka. Takže jdeme tam schválně se kouknout, nebo tam bude nějaký to zvíře, uvidíme. Musím se potom podívat do tý, na tu mapu, jo. Dobře, mám tady skeletona. Dobrý den, na vás já tady kašlu. Tam mám nějakou čestku, to je hrobka podle mě tohleto. OK, chleba, super. To beru, ale teď uvidíme. Co to je? Tomb of the Sun. OK, takže je to hrobka. Myslel jsem si to dobře. Je to sopka, sopka, hrobka. Je to hrobka a mám prý evidentně udělat něco tady s těma těma věcmama. Ale vůbec totálně třeba jako nevím, co s tím mám jako na féra udělat. Já musím tam nějaký věci získat zpátky. Pozor, pozor, pozor. Takže jak jich zajdu sem a tady se beru nějakou tuhle věc. Lens added to inventory. Oranžové barvivo, jasně. To se mi otevře tady. OK. To se mi otevře na furt? Jo, evidentně asi jo. Takže tím pádem můžeme takhle vyjít se nahoru. Aha, a dostat se k nějakému fialovému. Ale my máme málo výsev inventáři, což je velmi špatné. Tak já ten luk vyhodím asi. To bude možná lepší. Takže teda máme nějaký dva lence. Tady tudy se můžeme vrátit zpátky. Máme teda fialový a oranžový. Počkej, oranžový je tady. Tak to oranžový sem rovnou teda šoupnem. O, paráda, nice. Jo, takhle my to přesto potom vidíme. Jo, to je hustý. OK, tak já bych se měl asi najíst. Protože mám úplně totálně málo hangru. A hlavně i málo hápek, což je pěkně blbý. Dobrý, červený zatím teda nemáme. A dám tam ještě to fialový, aby jsme teda to mohli... mít hotový taky, že jo, hele, šup, zajdem sem, dobrý, to je hotový. Tak, růžová, červená, tady máme teda, OK, modrou a žlutou. No dobře, tak počkej, já teda vezmu tu žlutou, díky. A sakra, jak se vám odsud teďko dostat, to se mi nelíbí, já budu muset asi tady tudy. Nic víc bohužel mě teďko nenapadá, takže pojď sem. A dojdi tam teda zase znovu. Jsem degeš, že jsem to měl udělat předtím, že jo? Ale nevadí, nemusel jsem zase vycházet nahoru tady, ale tak neba. Dobrý, to vezmi taky a máme dvě. Tak paráda. Takže se zase vrátíme zpátky a máme teda... já si teda třeba spíš asi sem, než abych tam měl takhle ty věci samý. Takže máme teda modrou a žlutou. Takže potřebujeme najít modrou je tady a žlutá je tamhle. Takže modrá... a žlutá je tady, tak aby jsme měli tohoto hotový. Teďko půjdeme tady do týhletý, do tohohle puzzlu. A uvidíme, co tady teďko teda budeme mít. Wow. Zajímavý puzzle.
Dole teda koukám, že vůbec nic nej, takže já tam teda dolů nemusím vůbec. Půjdeme teda tady tudy. Aha, menší parkour, v klidu je to zatím, jo. Je to totálně v klidu. Tamhle vidím, že něco máme, to je zelenej. A můžu tady spadnout teda dolů, ale problém je teda, že tady je jenom jeden. Proč je tady jenom jeden? Dohá je. Já chci ještě jeden, tady by měl být vždycky dva, ne? A tam se mi to něco odemklo. Pozor, tak to je... novinka? Nebo ne, my jsme tady nad tím. Aha, umřel jsem. Dobře, měl jsem asi spadnout do vody. Nevadí. Nebo něco je dole? Ne, nevypadá to, že by bylo něco dole. Mám ještě furt teda tu zelenou. Tak tu zelenou tam teda taky dáme, ale furt nemám ani tu červenou. Tu první, jo, to je totálně na prd. To nevím, jako totálně kde budeme hledat. Doufám, že to teda najdeme co nejdřív. Ale jdeme teda ještě na tuhle tu stranu a uvidíme, co tam teda najdeme. Takže schválně. Gold na pressure plate, jasně. Takže máme si tady vzít nějaký tři, no, dobře, víc možná železných ingotů, uvidíme. Šup, jeden, druhý, třetí. OK. Tady tohle nám šlo teda dolů a máme teda světle modrou. A co je tady dole? To je, když bych náhodou spadnul, jasně. Nechápu, proč bych měl padat. Já a padat. Já chápu, jako, že se to občas stává, ale znovu tady se to moc nestává. OK, hodím to tady. A ještě půjdeme teda tady, koukám. Teď ani jít nikam nemůžu. Ty krásu, tak jak to udělat? Chybí mi tamhle ta růžová. A to je jediná, co mi teda chybí. Tak červenou jsme teda měli. Ale růžovou to háje, kde mám sebrat růžovou? Tohle to je dosti divné. Fakt jako, momentálně teda jako nevím, kde bych ji měl sebrat. Do háje. Co s tím? Ale počkej, aha. Dobře no, o to bylo tady takhle zatím. Wow, počkej. O co tady takhle staví ten most, jo? Tak to je hustý. Dobrý, tak jsem tady krásně postavil mostík a já jdu teda pro další klíč, který jsme teda potřebovali, takže super. Vezmi ho, máme teda další klíček, takže paráda, no další totem máme. Říkám si sakra, proč je to tady takhle udělaný. Totálně třeba jako nevím. Tady běž do háje, piraňo. Nevím, proč to tady bylo takhle udělaný, nebo asi, aby to jenom bylo osvětlený, nebo já nevím, ale jdeme teda nahoru. Jdeme nahoru, protože nic jiného mi tady nezbývá. Tady tu rychlát můžu propadnout dolů, což teda fakt díky ne, ale nechci. Tady mám nějakou čestku a OK, to vezmu, to se hodí, jídlo se hodí vždycky. To je ty já proběhnu, protože mě vůbec jako nezajímají zombáci tady. A koukám, že tady ty dvě věci máme teda evidentně asi aktivovaný, co to koukám. Protože to tady podle mě předtím nesvítilo. Nebo nejsem si toho vědom, že by to tady takhle svítilo. Co je vůbec tady? Tady nějaká hrobka? Co je to tady v té vodě? Ukažte mi to do háje, co to tady je? Počkej, co? WTF? Co to sakra je zase? Další zlato tady mám. To mi chcete říct, že mám tady naházet zlato na to? A co teď? Je tady další zlato? Tebe dělám do háje, vypadni. Tady to zlato jsem zase sem, tady musím dát sem. A sem. Čestka. Aha, music disk. Já jsem si to myslel, že to bude music disk, no a tak nevadí. Chtěl jsem to prostě zkusit, že jo. Ty music disky prostě já třeba nechápu, proč se tady třeba jako sbírají, k čemu jako jsou, proč, jako jo. Nevím, nemám nejmenšího tušáka. Dobré. Sem dáme ty klíče. A... OK, už se nám to tady otvírá lidi. Nice.
Jenom problém je to, že jsme teda ale ještě nevyfotili toho, tuto zvíře, že jo? Což je celkem jako na prd. To bychom teoreticky jako ještě měli vyfotit, si myslím. Ale, no, i takhle, pojďme tady ještě schválit do toho. Pojďme ještě do stanu. Kaž pojď sem. To by asi tady dál úplně v pohodě. Jdem se kouknout ještě do stanu. Z toho důvodu, že... Jeda, něco tady mě skákalo. Z toho důvodu, že chci samozřejmě odevzdat nějaký ještě ty fotky a uvidíme, jak to dopadne. Nebo spíš ty music disky teda. To odevzdáme. Jo, počkej, to vidíme, to ani nemusíme odevzdávat, ale vidíme, jaký jsme teda získali. Koukám, že 3 mám teda získaný, víc jich získat asi nebudu. Tady teda koukám, tady jsme teda získali a my se můžeme dostat dál. A nebo ještě ty zvíře bychom měli chytit. Kolik mi v podstatě chybí těch zvířat, jako by mi už zbývá jenom 3 zvířata chytit. A jedno z nich je právě to zlatý. To bude podle mě tady to nahoře a pak tady ještě nějaký dvě mi chybějí, což bude zajímavý. Koukám, že toho leoparda tam, co byl venku, tak toho ještě vyfoceného nemám, tak já nevím, proč mi to nechtělo vyfotit ho. Nebo schvátečko. Jasně, že žádný tady nemáme, jasně. No tak dobře, no, tak ještě teda zajdeme za tím zvířetem. Jsem celkem zvědavý teda... Počkej, co? Wait, počkej, já chci dovnitř. Kde jsme se to sakra objevili? Jo, my už jsme v tom červeném dál. Aha. Tak, to jsem třeba nevěděl. No dobrý, tak uděláme to jednou, že lidi. Dneska to asi ukončíme, příště se koukneme to teda na to zvíře a budeme pokračovat teda dál, kde teda evidentně bude už nějaký teda ten boss battle, teda, na který se celkově docela dost těším a jsem zvědavý, jak to teda dopadne. Takže asi tak, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, pojďte like, znáte to jednoduše a my se uvidíme někdy příště, tak jo, mějte se, čus!